Vpravo, 2 metry na druhou je poštovní schránka. Poštovní schránka pouze na lahvu, poštu na flašky a jednou za 2 roky nám ji vybírá velká voda. Tady nahoře, to můžete vidět dvě oči, velkou hlavu sovy. Nebo E.T. záleží na fantazii. To je vlevo potom od lodičky, nahoře jsou naše španí, ne, takhle vlevo. Náš převoznický deštník, to je náš převoznický deštník, kde schováme lodičku, vždycky když prší. Bohužel se tam vejde jenom půlka lodičky, ta druhá má smůlu. Ty počkat, až lodička jede zpátky. Navíc si musí zaplatit zpáteční jízdenku. Takhle vpravo, nad vámi, jsou naše španělské divadelní balkóny. Ani stejí o ty balkóny. Wow. Beautiful.